Dneska tady mám 5 legendárních stardropů. Já jich mám 10, já mám 2 účty, tak nebudu to nějak obkecat, půjdem si rovnou otevřít. Tohle je můj mini teda. Co mi na něm padne? Mohla by nějaká legendárka. Hypercharge na Tyka, ok, Tyka vůbec nehraju, ale ok. No. Hypercharge na Bula, dobře, Bula taky nehraju. Mohla by mi padnout na Colta, toho mám na Power 11 a celkem, no. Tryhardím. Pohodně nějaký legendární brawler. To je 3. Hypercharge v řadě? Čekám na Colta chci. Ne, já jiný brawler, když už. Pojď, ale chce to nějakýho lege brawlera. Čtvrtá Hypercharge? Je tohle vůbec možný? Já chci cokoliv jiného než Hypercharge, prosím. Prosím. Cokoliv. 5 Hypercharge po sobě? To není možný. Tak teď jdu na svůj hlavní účet, ale je to strašný toto. No, rychle, ať to nikdo nevidí. Než se berete účet. Jo, jsem si teď koupil mega hezký skin na jak vidíte. Tak legendary start drop. Číslo 1. Jo. Tak. No dobře. Ale chtěl by to cokoliv jiného než... Já bych chtěl kredity strašně. Mě chybí jenom drako, nebo samotný drako by mohl. Když se mi padnou další hypercharge, já už se zblázním. Měl bych mít rád za těch 5 hypercharge předtím, ale mě sakra nepadlo na Colta. Yes, 500 kreditů, aspoň něco. Tak další. Tak bych bylo rád taky nějakou hypercharge. Yes, dalších 500 kreditů. Tyjo, ještě by mi mohlo padnout dalších 500 a vůbec bych se nezlil. Teď kdyby se tady začal točit drako, tak já třeba ten mobil vyhodím z okna prostě. Dělej, nešti se. A Caitlyn Frank. To je hnusný jak. Tak, poslední. Tak, pojď, něco dobrýho. Kurva.
No, tak nejlepší bylo asi 1000 kreditů, kámo. No nic. Lehkoživka se loučí,